Dobrý den, dámy a pánové, je úterý 12.3.2024, tohle je show My jsme Západ. A, ah, majdečka. Hm. Já jsem Ondřej Tesárek, jsem Bracíček. Ahoj lidi, tak konečně to tady naběhlo. Všechno mi tady laguje, všechno mi tady zlobí. Jak se máte? Ahoj lidi. Rád vás vidím. Včera jsem nevysílal, protože jsem byl live, byl jsem živě v Praze, před živým publikem a v rámci akce, kterou pořádala... Bitperia, což je společnost lidí kolem Brains, s takový podcastu Biomasíčka.cz, nebo jak se to ne, který mě pozvali, aby se mnou oslavili schválení bitcoinových ETF, což se celý zvrhlo v totální, já tomu říkám, bitcoinový nagano. atmosféra byla naprosto úžasná. Já bych vám chtěl všem, kdo jste přišli, poděkovat. Byl to nejlepší profesní večer mýho života. Rozhodně, rozhodně. Jako absolutní top mojí kariéry. Jako vlastně top mojí kariéry, prostě. A bylo to naprosto úchvatné. To místo Radlická kulturní sportovna bylo OK, bylo, bylo fajn. Hádám, že takovýhle míst je asi, asi po, po, Praze jako víc. A venkovní prostor super, vnitřní prostor super, bar super, jako všechno super. O, ozvučení se moc nepovedlo, ale prý v záznamu to bude, to bude dobrý. Natočili jsme hodinu 50 minut a rozhovor. Tak. Hodinu 50 minut rozhovor s Pepou Tětkem na téma Bitcoin, ale popravdě vzhledem k tomu, že se Uh, tam sešla díky díky tomu, že jo že zároveň ten den jsme prorazili nový cenový maxima a um, Bitcoin oslavil uh, moji akci, nebo <laughs> přejmenoval se to na all time high party a um, díky tomu, že teda Bitcoin dělal takovýhle zvěrstva, tak um, to přilákalo fakt úplně všechny, takže, takže kromě prodaných lístků se tam snad pokusili narvat ještě prostě veškerý bitcoinový elity, který v České v republice jsou, takže z toho bylo opravdu takový, takový bitcoinový nagano, byly tam všechny osobnosti, které, které vás můžou napadnout. A do toho jako naprosto úžasná věc, která mě absolutně hřeje. Já jsem byl hrozně nervózní před začátkem, protože jsem nikdy nebyl live před publikem a i když vím, že mě to baví a že, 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 to, jako, že to je jeden z mých talentů, tak vzhledem to můžete mít talent, jaký chcete, pokud to netrénujete a pokud to neděláte, tak to neumíte. Takže jsem se toho jako dost bál a já nejsem zvyklý ani jako fyzicky někde, ně, ně, někde bejt a ukazovat se, že jo, prostě, takže zatahovat břicho, ukazovat plešku, druhá brada, prostě křiví zuby, jo, je to těžký, je to, je, je to těžký se s tím smířit a přijmout, jaký jste a věřit si v tom, že jo. Um, takže to, je, to je jako součástí toho, že jo, prostě bejt zavřený v garáži u kusu plastu s kamerou, která vás snímá v jednom úhlu, je, je, je daleko lehčí, než jako chodit po pódiu přesně. ale najednou, jak jsem byl nervózní, tak jsem jako venku stál, pokořoval jsem, že jo, u svoji ajkosků a, a, a najednou se začali objevovat. První první zajímavý bylo, že samozřejmě začali přicházet jako davy lidí, do Slova. Ještě, ještě, ještě před čestou, už tam chodili po desítkách a já jsem si vlastně uvědomil, že jako občas mě někdo zná, jsem zvyklý a najednou jsem si uvědomil, že vlastně každý z těch jednotlivých lidí mě zná. Takže jsem opravdu chodil a úplně k cizímu člověku jsem přišel a jak se na mě podíval, jsem mu podal ruku. A bylo to, bylo to úplně super. <laughs> bylo to úplně super, takže doufám, že s většinou z vás jsem se stačil seznámit, kromě Standy, který je rád inkognito a ještě několika dalších introvertů, který prostě mi ani nepodali ruku. Jsem naštvaný, budu muset vymyslet nějakou jinou live akci a pak ty introverty najít a dojít se s nimi seznámit, protože jsou to lidi aktivní, lidi v komunitě a já vím, že nepotřebujete být někde, někde vidět ani vyfocený, ale i tak bych vás rád poznal, protože vás. Um, mám hrozně rád za to jak pomáháte a, a, a tak dále prostě moc rád bych vás poznal. No a začali se objevovat lidi a všichni se všichni mě teda znali, tak na to jsem si relativně rychle zvyknul. Se vším jsem se jako seznamoval, ale pak se objevili první lidi, co kolem mě začali postávat a najednou jsem si všimnul. Ty ty máš nášivku. Ty vole, ty máš nášivku bramborového batalionu. První, druhý, třetí, čtvrtý. a pak hromada lidí, co mají nášivku doma a tak dále. A bramborový batalion prostě přišel a kryl mi celou dobu záda. Bylo to neuvěřitelně dostomný, Bylo tam máří prostě s bundou, s našitou nášivkou. A pardon, já si nespomínám na vaše jména. sorry, to prostě to, bylo 150 men včera. ale prostě byla tam jako úplná elita bramborového batalionu. Mě tam přišla podpořit. Lidi, kteří třeba z Bitcoin ani nějak nezajímá, jako zajímali obsah, zajímavě finanční témata, ale rozhodně tam nebyli kvůli Bitcoinu. Lidi, kteří prostě jsou úplně kor komunity, mi tam přišli krejt záda. Bylo to skvělý, bylo to strašně díky tomu ze mě spadla ta atmosféra, protože přece jenom to publikum, jako ve kterém sedí Slash, Dan Steigerwald, jako Kitsom a všichni jako hromada developerů, kteří dělají prostě produkty na, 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 Bitcoinu a podobně, je velmi náročný publikum, pro který je pro mě samozřejmě tě, velmi těžký v daným v daný oblasti jako, jako mluvit relevantně. Že jo? A navíc mám jako řadu kontroverzních jako názorů, na to, jak bude vypadat bitcoinová budoucnost. A z toho jsem byl samozřejmě hrozně nervní. Jo. Já si myslím, že jo. a když jsem si ale uvědomil, že část toho publika je fakt bramborový batalion, která tam není prostě, proto jsem se mnou jako utkat v tom, je, je, jestli do, rozpoznám šifrování, odhešování, tak, tak to ze mě hrozně spadlo a, a, po chvíli jsem se rozmluvil a maximálně jsem si to užil. A za to jsem vám maximálně vděčný, jsem absolutně nadšený. Dneska jsem asi neměl vysílat, protože mě strašně chyběl syn a teď jsem mu postavil tu kuličko dráhu a teď on schválně rozbíjí a běhá s těma součástkama za mnou, ať mu jí, ať mu jí opravím, tak snad, snad mě nechá vysílat. A paní potřebuje pomoc, že jo, a těhule prostě má na krku tříletýho syna, tak potřebuje trošku pomoc, tak a, asi to dneska nebudu úplně prodlužovat. Máme nějaký témata, máme tady, um, tady mám nějakou fotku, uh, nějakou fotku z toho večera. Um, záznam bude co nejdřív, podle mě, kluci už na něm makají, z Bitpérie. Um, nevím, nevím, nevím. A oni mají ve zvyku asi to vydávat jako postupně po nějakém dalším čase, ale já si myslím, že tady ta poptávka je jako vysoká, takže psali, že to maximálně urychlují, jak to jde. A tady jsem prodával hrnec. A to je jeden z highlightů. A bylo to hodinu 50 dlouhý, několik částí bylo fakt si myslím trošku uspávacích, takže za to se omlouvám, prostě ne všechno šlo udělat jako zábavně, prostě některé témata jsou prostě nudní, ale bylo tam pár highlightů, kdy publikum fakt leskalo a to, a to mě nabilo úplně neskutečnou energii. <laughs> O, o zvučení Total na hovno vzadu jsme nic neslyšeli, jinak dobrý. Jo, já, já vím, byli jsme si toho vědomí, už s tím nešlo jako nic dělat. Zvuk byl přímo přede mnou, ovládání zvuku, takže mi bylo jasné, že to nikdo nemůže ani odladit. Tak prostě člověk, hele, prostě člověk veme to, co má a prostě to udělá. A já jsem si myslím, že ta atmosféra jinak byla prostě skvělá. No. A, takže tady jsem prodával hrnce, a tady prodávám hrnce z jiného úhlu, tady jsem předalky předal Kicomovi flašku Jacka Danielse a um, za to, že vyhrál sázku, že Binance a uh, ten člověk prostě se je, jako jakže jak uh, tired of winning jo? keeps on winning <laughs> všechny tyhle sásky a předal jsem mu i smyšlený plagát, za který děkuji patronovi Radovanovi, že ho dal dokupy. Plagát na naše společné živé vystoupení Hrnce a Satoši, který by mohli společně uspořádat. Necháme to v řešení, jenom jsem ho chtěl takhle jako pošťouchnout, protože bych to docela rád organizoval. Já si myslím, že on taky trošku té zábavy do toho světa těch financí a skemů. takže, takže tak. <laughs> Je. Yeah. Těhule gratulace, to jsou rád, že si dopřákávají svou sourozence teprve na cestě. <laughs> tak se asi Ondra prořekl z těhulí, ne, já jenom kolem toho nedělám velký caviky, patroni už to vědějí dlouho a já to prostě tak jako. Já žádné plínky nepotřebuji. Um... já jsem plně připraven, já nemusím ani spát. Těhotenství je složitý vláděn proces, vláděn nebezpečný a prostě samozřejmě. A prostě díky, ale držte palce, tak <laughs> to dobře dopadne. <laughs> A uh, jo, jo, čekáme, čekáme druhý dítě. A je to úžasný, skvělý. Tak, um, si jsi tam prodával hrnce. Ano, ano, ano. ano. Uh, prodával jsem tam hrnce a, a strašně mi to bavilo. A to jsem si, vymyslel jsem to já a připravil jsem si to já. A, a Bitperia teď má hrnec podepsaný Pepoutětkem, a Kicomem a mnou. A uvidíme, myslím si, že já jsem říkal, ať jednou vymyslí nějakou sbírku a vydražejí ten hrnec eterovej. Uh, Čau, co má a ať dobře dopadne. Ty jsi to taky nevěděl, tak, tak to jsem myslel, že už jsem se prořekl tolikrát, že to je úplně jasný. A Patrik posílá, a co ta česká pošta? A no, tu českou poštu, to, to, si, to si počkejte na záznam. A, no, no, je prostě uchvatný, že ten bitcoin prostě celou dobu mlátil zase jako na strop té ceny a, a v tu chvíli jsme si o tom jako povídali. No a jenom abych vám to vysvětlil, jo ta komunita byla naprosto unikátní v tom, že to jsou, to tam byly jako do posledního člověka pravičáci, což je ale normální. Pravicový meetingy určitě existují, um, jo, kolem politických stran a v různých kanálů, určitě, jo, to je jako normální, to se, to se jako dá sehnat pravicová komunita. Ale tohle byla jako specificky pravicová komunita v tom smyslu, že tam jako každý chtěl zničit ten stát. To bylo jako, to bylo něco tak uchvatného. Dan Steigerwald už psal, že bylo super mluvit s lidma, kteří nechtějí debatovat o tom, jestli rušit stát, ale jak ho zrušit. A strhlo se to i potom vysílání v neskutečně jako živý, zábavný a uvolňující debaty o tom, v čem všem jako ničí ten stát život lidem a lidi házeli svoje příběhy, příhody, že jo, a, a, a zároveň tam prostě nebyl nikdo, kdo by jako chtěl se bavit o tom, jestli by to měl stát dělat, ne, prostě tohle by stát neměl dělat. Do toho tam byl z nebitcoinový komunity třeba Petr Horáček na Twitteru, jestli ho sledujete, a, a ten zase jako byl úplně perfektní zdroj jako toho, jak to vlastně je kolem toho čezu. Super, jako, jako skvělý mozky, super komunita. Bramborový batalion, bitcoineři, Ankapové a, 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 a lidi z finančního světa. Bylo to skvělý. Témat jsme prošli mrtě, hodina 50, je fakt dlouhá stopáž. Um, já, já už jsem se si říkal, to je dlouhý, to je dlouhý, já musím teď já se, já, já se začnu dělat kotrmelce, jo, aby ty lidi se bavili, <laughs> ale vydrželi fakt celou dobu, uh, byli hodní prostě na mě, takže super. Uh, jo, jo uh, Jedna z nejhorších věcí, kterou jsme přišli až na místě, byla, že se tam točí budvar. Uh, to bylo fakt jako tragický, když přijde jako svá komunita na místo, se točí státní pivo. Bylo to tak jako paradoxní, směšný. Já jsem fakt, když jsem dokonce začal vymýšlet, že si dojde pro plechovky Plzně. Jako a to pivo opravdu jako není dobrý. A to se tam točí, to nejlepší, co oni mají a prostě to fakt není dobrý pivo, to musím jako objektivně říct, že jsem si potvrdil, že, že to pivo je meme a, a v momentě, kdy dostanu jakoukoliv možnost, tak ho okamžitě zprivatizuju v prvním prostě i přes jako protesty, prostě obklíčit armádou a zprivatizovat a, a, a ať si to, si, si to, to prodávají na jihu. Takže to mě to mělo. Na druhou stranu, přátelé, já chci jenom jako upozornit. Já jsem hodně podezříval, že se tam bude točit Staropramen. Takže ono to je jako zbláta dolů, že jo. Jo, prostě to by bylo jako. Já, já, já jsem vymýšlel tenkrát, že Staropramen je budvar z Prahy. A, a, a myslím si, že jsme vlastně, vlastně bylo jedno, jaký patok by tam lili. Jo? A díky všem, kdo pak našli pozemskou hospodu, a když, když nás vykopli z Radlický, tak jsme, tak jsme se šli dopít do. Do nějaký, do nějaký, hospody na Andělu. A kde to bylo úplně super. Tak. <laughs> pil jsem pak koronu, což ani není pivo. Fakt, jo, to fakt si, fakt si, radši pil, no, ten budvar to se nedalo, no. Já jsem tam nedopil pivo. Já jsem vždycky tak jako to, a pak jsem začal lejt panáky, prostě, i a bylo, no. Uh, takže tak, no. Uh. opravdu to bylo super a díky za fotku a luxusní témata. Já taky děkuju. Já taky děkuji. Tak, um, dostaneme se asi k nějakým tématům. Um, dneska máme trošku odlehčený, ale máme tam i vážný. Probíhá útok na Rusko. <laughs> probíhá útok na Rusko, takže asi budeme mít dobrou náladu. Zároveň Bitcoin prostě pořád bojuje o nová maxima, což je taky skvělý. Prostě krásný den jak korálek, přátelé. Den jak korálek. Já mám trošku nakřáplej hlas, asi jsem trošku víc voteklej. Děkuji tomu člověku, který mi pak řekl: udělej něco s tou kamerou a myslel s tady, protože, naživ, jo, protože mě viděl naživo a říká, na té kameře vypadáš malý a tlustý. A tady nej, a jako, jo, nikdo, a není vidět, že jsi takový jako, že já mám 187, já jsem vysoký a tlustý. A jsem, do, jsem domluvil, jo, hůf, jdu si pro to pivo, Zastavíte týpek, uh, pardon, já si na tvé na tvoje jméno, kámo, promiň, chlepe, uh, si na žádný jméno ze včerejška. A říká, udělej něco s tou kamerou, vypadáš malý a tlustý. A teď než mě došlo, že myslí jako tady. <laughs> a ne, že to byla první zpětná vazba na dvouhodinový podcast prostě. <laughs> takže, jo, jo, takže, takže takhle, takhle, takhle to vypadalo, no. Byly tam i ženy, přátelé, na to, že to jsou jako všechno masivně muži dominovaná témata, tak tam byly i ženy, takže prostě super. já žádné ty nepotřebuju. Prostě. nejsme jen banda klacků. Já nemusím ani spát, já mám nejvyšší hladinu. To jsem byl, já píše Honza Rada. Jo, jo, Honzo, to jsi byl ty. To jsi byl ty, to, byl, ty. to byl Honza Rada, ano. A přitom v reálu si vysoký a štíhlej. To slovo štíhlej bych nepřeháněl. Já mám vysokou nadváhu prostě, jo, vyžranou tatarkou. Ta tatarka se taky řešila. Tak jo, tak jo, pojďte, se podívat a jenom prolítneme Bitcoin, pár novinek. Těsně před vysíláním přišla zpráva, že si můžete koupit Bitcoin i na ty páči. Přátelé, jsme v Mány, začíná Mány, začíná bordel prostě. Plebs pomalu jako přistupuje, ještě pořád opatrně, ještě pořád a to není jako to úplný šílenství, ale vzhledem tomu, že si můžete naklikat Bitcoin na ty páči, tak asi Český ETF ko bitcoinový tip sport. <laughs> Já vůbec nevím, jak to funguje. Bejt váma, tak na to nešám. Ostatně jako bych nešel na typáč. V životě jsem prosázal 2000, 2000 korun, trvalo mi to tři roky. A na druhou stranu, jestli, jestli, jestli chcete obchodovat shitcoiny, nebo házet ty nebo chodit do kasína, je to vlastně jedno. Jestli si chcete někde zahrát, že jo, tak, tak, tak je to fůk. Musíte to brát jako hru a, a ne jako vážnou investici. A nevím, jestli vám tam dovolej, jakým způsobem to vůbec funguje, vůbec nevím a je mi to úplně jedno. Nešahejte na to. jo? Nešahejte na to. Jste dospělí lidi, kteří jsou finančně gramotní a byla by urážka pro váš mozek a vaše schopnosti šahat na takovéhle pitomosti. Jo? Jo. Jo? můžete využít, jo? mnohem dospělejší volba už jsou třeba ty ETF, když už na to chcete sahat, nejdospělejší volba jo? Je to je prostě regulovaný legitimní finanční instrument a úplně nejdospělejší volba je samozřejmě zkusit si koupit ten, nebo, nebo zkusit s tím bitcoinem interagovat, já nedoporučuji nakupování bitcoinu, já jsem hrozný člověk tady v tom ale, ale zkusit si s tím bitcoinem jako pohrát sám a, a, jak to funguje, jak se dělá ta transakce a tak dále, je to super zajímavý jo? jako když začínal ten internet, je to podobný tak. Um, tak, Ježíš Maria, tady mám Marušku rozkliklou. Um, Radovan Vávra zase, já, já musím, já, já prostě musím, já musím jako tvrdě korigovat takovýhle výstřely, snahy jako o vrácení se do toho prostoru. Zase mluví to, mluví to za vše. Radovan Vávra tady sdílel svůj tweet z 9. Uh, února 2022 o tom, že, že koupil Nvidia a tady jako dělá vítězní kolečko. Drobné doplnění rozhovoru u Česmír Strakatý a, absurd Trader, jako vždycky jsem napsal dopředu, co udělám, takže takhle to dopadlo. Investiční, teze je takhle. Nvidia nevyrábí nějaké čipy, ale specifické, ty jsou skvěle vyžitelné pro zpracování obrazu. To byl driver ceny v minulosti, jenže ty čipy jsou také skvělé pro AI, za mě se potenciál utlumí, až bude globální hardware platforma pro AI hotová. Opět. Radovan Vávra zase určitě bude chodit tady těch jako plebejz, jo? do, tady těch, do tady těch různých podcastů, určitě se nám dostane. Dveře tam má pořád otevřený, do tady těch různých podcastů jako broadcast a tak dále, pro široký publikum, kde se prostě fakt jako reálně prodávají lidem hrnce a určitě tam bude dělat tady ty stupidní vítězní kolečka, my opět jsme náročnější komunita, takže si ověříme, jak to vypadá. Jo? Ověřil jsem to během minuty z mobilu, funguje to takhle. Radovan Vávra koupil NVD na lokálním topu za 237, prodal jí na lokálním dně za 187, to samozřejmě vymlčel, jo? Má to tady, tady máte tweet, kdy všechno opouštěl a teď dělá, jakože doporučil jenom nákup a, a, a vlastně to celé jako je jeho jako velký trade, takhle on jako stabilní genius je. Ne, není prostě, jo. Ten člověk kupuje topy, prodává botomy. Nazdar, díky. Díky za pozornost. Můžeme je dál. Občas si říkám, že jsem jim posedlý, ale já jsem fakt jako naškrobený za to, za, za A budu se snažit, aby to ty lidi prostě dostávali aspoň zrcadlo v tom prostoru, i když jsem moc malý na to, abych zabránil tomu, aby prostě měli dosah k těm lidem. Prostě musí dostávat nějaký zrcadlo. Tak, <laughs> takhle vypadal včerejšek naši rodiče v 29, dejme 10 našich výplat do, do dluhopisů a šetřeme a my v 29, já před pěti lety tedy, je čas prostě svrhnout bankovní průmysl. Ano, je, je čas svrhnout bankovní průmysl. Je. Je čas. Jako bankovní společnosti, celý bankovní sektor se k nám bude muset chovat slušně, jako se k nám chovají slušně digitální služby. Úplně stejně. No. Nebudu to rozvíjet, mluvil jsem o tom včera, uvidíte v záznamu. A tady máme našeho, našeho známého shortera a takový, já nevím, jenom nějaký úsek z nějakého jeho videa o tom, to je ten týpek, co shortuje Bitcoin od, od 35 tisíc, tak jenom rychlej ček, jakým způsobem pan trader rozumí Bitcoinu a ví, co shortuje. A and, and listen, každý asset, který investujete, má riziky. Víme, že Satoshi nezapadne a říká, hej, poslouchejte, tady je další 21 milionů. Jo, každá, investice má rizika, jako třeba, co když přijde pan Satoši a řekne, hele, tady je další 21 milionů bitcoinů. Děkujeme. Děkujeme. Skvělá práce. Odkopání. Irrelevantní. Ignorovat. Smát se. Tak. Na co budeme teď? Půjdeme na Babiša? Nebo na koho? Clinton je v Praze, budeš to pokrývat a věnovat se tomu. Ne, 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 prostě objednej tomu nějakou holku pod stůl a to je celý. <laughs> nebudu, nebudu se tomu věnovat. Prej byl teď uh, prej byl v Kramářově vile. Uh, já, já nevím, já, Clinton je prostě bývalý americký prezident, dobrý, demokrat, dobrý, um, super. Prej Fiala dostal pozvání do Bílého domu, je to pravda? Takže to je super. Dáme Bureše, pojďte. Ne, ne, počkejte, počkejte, slavíky, dáme slavíky. Co tady dělá tohle tam prohozený? Tohle mají být slavíci. Uh, OK, nemají, ale to je jedno. Dáme slavíky, jo. Na slavících se něco stalo, já jsem to ještě neviděl a pustíme si to a zjistíme, co se tam dělo. Bude to trošku potichu, jo? zjistil jsem, že to má trošku špatně hlasitost. Matony 1873 se značkou Magnézia a státní fond kinematografie. Od společnosti Matony 1873 získává oceněný nebo oceněná 100 000 korun na další tvorbu. Nejlepší studentský film získává... Jo, to není Slavík, to je Český lev, já nevím, to jsou ty irrelevantní ceny, jako... <laughs> to, to je Lin... kdo to je? kdo to, kdo to uvádí? Linda? Je Lindička? Nebo, nebo, kdo to je? Taky nevzdávám ten ne. s obálkou. Je to Linda? Já ty, já, ty, já ty ženský nepoznám, tenhle jste slavný. Mám velkou radost, že cenu Magnézia za nejlepší studentský film získává za film Elektra Daria Kaštějeva. Daniela Kaštějeva, nevím, neznám, nějaký, udělal nějaký dobrý film. Hmm? Dobrý večer, já uh, strašně moc děkuju a um, uh, za prvé strašně moc bych chtěla poděkovat škole, protože i když Elektra byl hybridní film, i když se to týká techniky, ale vlastně byl hybridní film. Zasíl jsem to. Jak jsme měli i poloprofesionální podmínky a měli jsme podporu od Fondu kinematografie, od Zlin Talents, od Plzní, ale bez toho, bez té podpory, kterou jsme měli od školy a od Studio Famu, vlastně ten film by se nemohl uskutečnit, protože Studio Famu k nám byla strašně velká, Měli jsme úžasné, uh, úžasné podmínky a úžasné lidi a vlastně ta spolupráce byla úžasná. A v tom děkování budu krátká. Strašně moc chci poděkovat svému štábu, ale uh, šetřím si čas, protože já mám osobní vzkaz, který si myslím je důležitý i pro náš celý filmový průmysl. Včera na ceremoniálu FAMU Festu paní děkanka upozornila na statistiky, které svědčí o tom, že i když na filmové škole genderová vyváženost mezi studujícími vypadá většinou pozitivně, ale v profesionálním prostředí pak počet žen v kreativních profesích výrazně klesá. Uh, považuji za nesmírně důležité vytvoření přátelského prostředí pro představiteli všech genderů, ale podle mě v této diskuzi je podceněna otázka podmínek pro pracující matky. Během vývoje a výroby elektry v našem štábu jsme byli hodně otevřený matkám a těhotným ženám. Uh, <laughs> co, to, co to bylo? Co to? Měli jsme čtyřitě hodné ženy, které během natáčení nebo po natáčení, stály se matky. Nebylo to ale vůbec pro nás jednoduché, jak pro matky, tak i pro celý průběh natáčení. Ale jak tu zkušenost můžeme reflekovat. Já jsem čerstvou absolventkou famů, mám za sebou nějaké úspěchy. Jsem žena, je mi 37, moje váječní stárnou, a teď se musím rozhodnout, co s tím. Uh, Pokládám si otázky, kdybych se rozhodla, že budu matkou a budu muset zvládat dvě směny, kreativní práci a peči o dítě, budu moct dělat svoji práci stejně kvalitně, jak jsem to dělala do posud, ne. uh, nebo jednu z těch směn budu musem, muset obětovat, ano. obětovat to, že jsem matka, nebo <laughs> mám obětovat to, že, uh, že aby obětovat svoji tvorbu. A proč vůbec já musím vybírat? Co musím... to kurva je, ty vole. Hlavně, ať nemá děti. Hlavně, ať nemá děti. Protože jestli ji někdy někdo pustí, že prostě chtěla radši Oscara a jako reálně přemýšlet. Ty... Vybírat mezi matě... materstvím a tvorbou. Jenom protože jsem se narodila s dělohou. Um... Ty vole, my nemůžeme mít děti. Vy máte tu možnost mít děti, my ji nemáme. Cože? Jak jako jenom? To je privilegium. To je privilegium, že máš možnost mít děti. My chlapi nemáme tu možnost. My nemáme otázku, jestli dělat na Oscara nebo děti. Uh, už to slyším. Všichni to zvládli, zvládla, zvládla bys i ty, ale... Ne, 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 určitě ne. Určitě žádný děti, žádný děti. Sama s kočkama a se s flaškou vína. Holy shit. Holy shit, co to bylo? Jakou cenu? Za cenu poklesu kvality mojej tvorby? Ano, ano, přestaneš točit. Přesně tak. Jo. Aha, buhu, nebudeš mít Oscara, protože máš dítě prostě. Můžeš, se, můžeš třeba si, jako svlažit žáhu na výchově toho dítěte a celý život pěkně mu to říkat prostě. Aničko, kvůli tomu, že jsem měla tebe, nemám Oscara a, a ta banda pedofilů v Hollywoodu by teď netleská. Nebo za cenu poku, eh, špatné kvality výchovy mého dítěte. Z... <laughs> Jak, co to je za parody na ženu tohle? Co to je za otázky? Jaká žena si vůbec skládá takovou otázku? Přece to je první věc, jako když se vůbec někdo zamýšlí nad mateřstvím. Za prvý nemáme tady nucený mateřství. Za prvý nemusíte mít děti. Nemusíte. Samozřejmě pro tu společnost je dobré, když máte děti a podle mě i pro život, ale to jsou subjektivní názory. Nemusíte mít děti. Na rozdíl od mužů, můžete mít děti. Můžete mít děti. My nemůžeme mít děti. My musíme pracovat. Tak to je. Je mi jedno, jak o tom bulíte, jak za sebe děláte v oběť. My objektivně nemůžeme mít děti. Překážíme vlastně překáží mi tam malý generál. A když se rozhodnete mít děti, tak samozřejmě to rozhodnutí znamená, že priorita bude dítě a všechno ostatní se v životě odsouvá. A pak můžete samozřejmě vymýšlet, jakým způsobem prostě nemusíte strávit prostě x let doma s dítětem. Máme tady krásný americký systém, po šesti týdnech mazej zpátky do kanclů. Jo, najmi Nej, si chůvu, úplná pohodička, já ten systém vůbec nepodporuju, ani náhodou prostě. Každý den doma s dítětem je nejlepší den v životě. A. Teď nás otázky jsou úplně absurdní. Najmi, najmi si operku prostě nějakou 18-20 letou prostě studentku z Bangladeše, co se ti bude starat o děti a makej tahat jako. Na, či, na co se tady stěžuješ? Na co se tady vůbec stěžuješ? Sežeň si op, o, o, někoho na hlídání a nazdar jako. Cash řeší všechno. Ty vole, to jsem nečekal. Já jsem myslel, že to je nějaká jako opravdu jako promluva o tom, že je to jako těžký tohle a ona reálně jako fakt tady bude naprosto otevřeně vysvětlovat, že, že, že se jí nechce obětovat Oscar kvůli tomu, aby měla fracka. Ty vole, dímy mi z očí, ty vole. Fuj, to je teda vnus tohle. Chudáci děti. Ne, věnuj se kariéře, uděj si v Oscary, v 60 přijdeš na to, že to byla chyba. Tak. <laughs> Svobodní lidi a jejich problémy prostě. Víc peněz kinematografii, přátelé. Víc peněz kinematografii. Ani korunu, Motorovou pilou, dobře, za to mi Kde je Richard Chlad, když ho potřebujeme? <laughs> ne, já ne. Toto to není názor Richarda Chlada. To je svobodná žena, která má problém jako pochopit, že dítěti se musí věnovat. A neměla by ho mít, pokud se mu nehodlá věnovat. Pokud, jako, pokud je tak silný tahoun, jako úspěch v já to nechápu. Já, já, opravdu upřímně nechápu, jakým způsobem je pro vás tahoun, pro lidi tahon to ten, ten, ten peer pressure, nebo to není peer pressure, ta touha lidí se zalíbit za cenu toho, že obětují zbytek života, je úplně absurdní. To, to Do vás jako vkládají rodiče, že se musíte nějakým způsobem jako ověřit ve zbytku té společnosti. Jako choďte do lesa, prostě za minimální plat a starejte se o děti, je to, je to mnohem lepší život, než prostě jako, touži, jako mít děti a zároveň toužit po kariéře, to je úplně absurdní. Co, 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 co to s váma ta společnost udělala, jo prostě, aby vám tady tleskala prostě Linda fucking Bartošová. To, to, je váš život, jako to, potom toužíte prostě, takovýhle memečko, jo, to je ten úspěch, to je ono, jako tohle si to vyměníte za, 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 za ten šťastný den s dítětem, no tak, to je úplná urážka ženskosti a mateřství, ty vole. Matky jsou ty reální hvězdy, tohle jsou jenom naprostý klauni. <laughs> taky gendrová vyrovnanost. Je to naprosto, naprosto skvělý, že vy ženský můžete prostě se starat o ty děti a dělat z nich úžasný lidi, zatímco my prostě taháme. To je úžasné. A to neznamená, že ženská nemá makat, ale priorita je to dítě přece, jinak se ho nedělejte. A pak vymýšlejte, jakým způsobem můžete k tomu jako dál dělat to, co vás baví. Samozřejmě děláme, my řešíme to samý prostě. To znamenalo, v šesti měsících Kaj Kristýna už chodila normálně do práce. Jako. Huh. A ne normálně, ale prostě nějakým způsobem uh, občas chodila do práce, aby, aby prostě nevypadla z toho, jako, z toho cviku a aby měla trošku změnu, že jo. <laughs> chudinky, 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 ty vole. Chudinka vyhrála lova. <laughs> a pro, proč vyhrál studentský proč vyhrál studentský film někdo, komu je do prdele 37? <laughs> Jako, přátelé, já jsem, i mě je 34 a já jako nejsem student, co vám budu povídat. A jako i kdybych se přihlásil na nějakou školu, tak jako jsem takový jako, jako že takový trans student, jo. <laughs> Nech to dohrát, že jí pošle do prdele, tak počkej, tak to, tak, takže nejdřív jí vykouřili, jo. To je fakt dobrý. Stárnou a teď si musím rozhodnout, co s tím. Uh, Pokládám si otázky, kdybych se rozhodla, že budu matkou a budu muset zvládat dvě směny, kreativní práci a peči o dítě, budu moct dělat svoji práci stejně, ne, ne, kvalitně, jak jsem to dělala doposud. posud, uh, nebo jednu z těch směn budu musem, muset obětovat, mám obětovat to, že jsem matka, nebo mám obětovat to, že, uh, že aby obětovat svoji tvorbu. А про чем я мусим выбирать? Про чем мусим выбирать между мазем матерственным отворбов? Я напротоже с ним сенарудило сделого. А ну. (смех) А уж что слышим? Всихни то зладли, зладла звлад, бы и ты, але за якую цену? За цену поклесу квалити моей творбы? А за цену поку шпат неквалити выхови мего дитяте? za cenu vyhoržení a neschopnosti pak vůbec tvořit ani být matkou. V severských zemích, zemích se postupně stává standardním zakládat do rozpočtu. Tak uh, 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 já bych strašně moc chtěla vlastně apelovat k tomu, že... <laughs> Nic, vůbec. Vůbec jí nezajímají lidi, co to organizujou. Lidi, co prostě... No je, je to dobře, je to státní, je to, je to česká televize, ale prostě vůbec absolutně nulovej, nulovej jaký respekt k lidem, který dávají tu cenu, který to tam organizujou, který jsou v publiku. Nula. Jenom já, já a moje vaječníky. Já a mých 37 let, kdy se označuju za studentku, ty vole. <laughs> Podpora eh, ma, matek tvůrky měst eh, Jasně, to bude určitě od tvůrkyně, ty vole. Důležitý apel Jasně, důležitý apel, další taková, tyhle. Do řady, do řady, ty vole. Failed woman, tyhle. Hrozný. Já, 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 reflektory na mě, prostě, tady děti v Africe umírájí a, a musíme víc si pomáhat a chudá ženy, chudinky, chudinky, prostě, jsem se stala milionářkou, protože na mě prostě, prostě jsem měla nejhezčí tělo v republice, já chudinka, chudinka, ty vole, do prdele, ženy, díky bohu za všechny ženy, co jste tady v publiku, co nejste takovýhle, ty vole, nemoc, nemoc tohle, já, já, já. <laughs> prostě. Ach jo a já, jsem teda, já jsem teda myslel Podle reakcí na internetu jsem si myslel že To bude něco k čemu zaujmu střízlivý postoj Střízlivej postoj asi teďko ne Ale nějakým způsobem postoj že, že tam bude něco relevantního jo? Protože je řada situací v životě Kdy to má prostě ženská těžký A to nejenom vůči mateř, kvůli mateřství Jako když jsou mladý holky hele, Podívejte se na to, ty fáze ženy v kariéře jo když jsou mladí, tak prostě ty chlapi prostě slintají v té práci, že jo? To je samý sexismus. Když, když přijde doba, kdy, kdy, chtějí mít děti a usadit se, tak musí řešit mateřství. To je samozřejmě otravný jako svině a prostě, jak vidíte, ne každá si to srovná v hlavě. A potom přichází ta doba, kdy teda mají. Mají děti, normálně makají, chvíle klidu teda, a pak přichází, když se dostávají kolem toho věku 50 let, problém se zaměstnaností. Teď jako je to docela utlumený, protože moc velká nezaměstnanost není, ale obecně to tak je. Takže je. Yeah. Jako problémy existují. To ještě neznamená, že máte bulet na českém mluvu prostě o sobě. Jo. Jo. To, že, to, že existují problémy, neznamená, že jako všechny reflektory musí na vás. Děkuji za pozornost. Přednáška o ženství ukončena, přátelé. <laughs> Pozory toho našeho slováka tam, nevím jakého. Tak. Co říkáš na toto téma? Ty zpomuje IKI. Zazvonil zvonec se pohádkam o čisté elektromobilitě v EU je konec. Nevím, koukneme na to potom. Jo? Nevím, co to je. jaká změna taxonomie, že EVčka nejsou čistě neutrální. Dobrý. Jako... Who cares? Tak. tak, měli jsme zástupce Bramborového batalionu a u Rakušaná. Kde to bylo? V Přerově, jo. Taky Česká republika, viď? Komu slovo k dotazu? Pardon, to je, jsem vám ustřelil sl sluchadla. Dobrý večer, pane ministře. Večer. V, první vře, v první řadě bych vás chtěl pochválit za to, jaký Česká republika zaujala postoj v rámci zahraniční politiky, co se týče a Ukrajina. Je to něco, pod co bych se stoprocentně podepsal a za tohle ode mě máte palec nahoru. Děkuju. Krásně Dobrý řečeno. <laughs> Moje otázka nyní směřuje na něco, co je ve vaší gestci, a to je Česká pošta. Trochu mě překvapuje, že v do... Jo, Dámy a pánové, bramborový batalion přichází, jo? Dámy a pánové, vidíte ten alfa postoj, jo konkrétně velmi dobře pečlivě připravená otázka. Obě, kdy tady máme dalších pět nebo šest doručovacích společností, tak musí stát provozovat ještě zejména, tu, zejména tedy tu svoji vlastní. Chápu, že Česká pošta má ve svoji, ve gestci i například zřizování e-identity a tak podobně, ale i tohle si myslím, že by šlo převést na jiné instituce typu. Já e-identitu jsem si zřídil, ale stejně pocházím z obce, kde i když ta pošta je, tak se... Jsem... Tak, chyba tady začátečnická, už si ztratil pozornost publika, ale tak nenechal si sporadit, ale, ale i tak dobrý přednes, jako... musel jít zřídit na úřad, tak jsem se chtěl zeptat, jestli je opravdu... Tenhle postoj je absolutní alfa, naprosto, naprosto respektuji, toto je ono, ano, tak to se ptáme ministru, dámy a pánové. Vytočený loket ven, já jsem tady pán jestli je opravdu smysl plné v dnešní době tu Českou poštu takhle provozovat, v jakém uh, rozsahu nyní je, protože je to podle mě moc velký státní moloch. Děkuji. To je sakra provokativní otázka. Krása. A je Vojto... to otázka... Na... Je to Vojta, že jo? Byl to Vojta. Je to tak. na Českou poštu... To není Vojta. Kdo to je? Žá ten hlas je jiný. z úplně druhý perspektivy, než jí dost... Počkej, takže Vojta se k otázce nedostal? Já vím, že Vojta má trošku jiný hlas to jsem není člen br batalionu. No to mě úplně zklamává. Otázka mu byla ukradená. Stávám obvykle a proto vám za ní děkuju, protože mě umožní říct nějaké věci trochu jinak. Obvykle dostávám otázku na podobných debatách, jak Ach, jste jo. si mohl dovolit zrušit 300 poboček? A já vždycky, když jenom delší odpověď, ale nebojte, dostanu se i k té vaší ono vás tam bylo víc, jo. Hele, nejlepší za nás, co jsme byli v Přerově, je ta Čechoslovenka. co se ho zeptala, proč máme 15 ministerstv, když máme 14 krajů. a vynikající položená otázka, bohužel asi nečlen Bramborového batalionu. Vojto, prostě příště, a já to chápu, jako takovýhle mu týpkovi, já nebudu počítat odpověď, jo. Rakuša na mobil nadšený, že taky slyší jednou otázku zprava, zleva, jo. jo. Takže on to, on to říká, on tenhle ten člověk, já se nedivím, že, že, že ti vzal otázku. Nedivím. A tady slečna evidentně zaujatá tím postojem. Podívejte se, to je vlastně normálně, to, to, vystřihněte, jo? jo. Alfa male, jo? Okamžitě pohled ženy. Javier <laughs> <Chavěr> Milej z <-Spředova. laughs> dobrý, dobrý. Adam Abdul Salám píše pěti koalici zrušit. To jsou takový skvělý nápisy, to je skvělý. Díky, že jsi to napsal. <laughs> dobře, dobře. Tak, máme tady ještě k rozuzlení k tomu Rakušanovi a No co, nemám rád. Počkejte, pustíme ten, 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 ten jeho ústřižek. Panebože, Elone, ty vole, to je prostě, to to, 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 je server side, to je něco. Te viděli debaty bez cenzury Víta Rakušena a mně se to vůbec nelíbí. Agresivita, konfrontace, vypjatá atmosféra, mikiny s kapucí, všechno, co nemám rád. A viděl jsem tam taky bývalého učitele Němčiny a chlapa po 40, který se na starý kolena rozhodl stát youtuberem a influencerem. A to se mi líbí. Není jednoduché v jeho věku a s jeho dávkou charismatu na internetu prodazit. Já nevím, ta hudba bude licencovaná. A proto jsem se rozhodl, že mu jako mladší a úspěšnější influencer pomůžu. Dnešní internet miluje autentické emoce a dramatické příběhy podle skutečných událostí. A já... Dneska Vítu Košenovi vytvořím ten nejlepší příběh v historii českého politického marketingu. Společně s Robertem. A ah, tak to bylo jasné. Tak jsme to odhalili. Přehnal to, neumí psát. Není tak dobré, jak si myslí. Vyrážíme do Vyškova. Jo, takže ten týpek, co tam stál v té Make America Great Again k prostě, prostě přehnal to. Hele, nebyl by odhalený, kdyby nezačal s tím, že chtěl bavoráka a tak dále. Tam to přehnal. Do té doby to šlo, hrál to dobře ten týpek, jo. Tak jsme na to přišli, tak dobrý. Ukradl mi otázku, ale měl jsem štěstí, že mi neukradli pneus odemklého kufru uprostřed přerova. Vojto, i tak jsi chlapák, že jsi tam jel. Škoda, že ti to, že ti to ukradli. Tak, jdem dál, jdem na toho babiše přátelé, co se tady děje, Andrej Babiš napsal svému týmu následující text. Honzo, udělejte mi teze, podklady na tohoto zmrda, napište mi příběh Izrael, jak se vykašlal na naše lidi, jak byl v Doha, jezdí všude, dělá kampaň korespondenční volba, udělejte teze. První, jak se stal ministrel Blažek, nejedlí Zeman Fiala. Dohledejte, jak piráti chtěli Blažka na schůzku s nejedlím odvolávat a tak dále. Andrej Babiš Udělejte mi teze, podklady na tohoto zmrda. Andrej Babiš chtěl zaukolovat svůj tým k tomu, aby mu udělali, po té, co byl Andrej Babiš označen za hrozbu pro Českou republiku, asi samotným ministrem Lipavským, tak mu to chtěl dokázat tím, že si na něj začne vytvářet složku. <laughs> Fake Babiš nepíše <laughs> A Je to docela kauzička. Udělejte mi podklady na tohoto zmrda, Babiš štěl citlivé informace o Lipovském. Šéf opozičního hnutí Ano a bývalý premiér Andrej Babiš si o víkendu do svých spolupracovníků vyžádal citlivé informace o ministru zahraničních věcí Janu Lipovském. S odkazem na e-mailovou konverzaci, kterou Babiš zaslal omylem jinému adresátovi, to v pondělí napsali novinky CZ. Konzule. Babiš řekl, že nescháněl žádné kompro, ale šlo o podklady z veřejných zdrojů kvůli tomu, aby mohl reagovat na Lipovského výroky. Lipavský v neděli v pořadu České televize otázky Václava Moravce uvedl, že Babiš začíná být kvůli svým výrokům bezpečnostním ohrožením Česka. Babiš v reakci na dotaz ČTK označil za hrozbu pro českou bezpečnost a suverenitu naopak Piráty. Následně v neděli však Babiš v elektronické poště svým spolupracovníkům napsal, aby o Lipavském připravili podklady. Udělejte mi teze, podklady na tohoto zmrda. Napište mi příběh Izrael, jak se vykašlal na naše lidi, jak byl v Dauhá, jezdí všude, dělá kampaně, a jsme, jsme četli. V e konverzaci se řeší i odkazy na mediální zmínky o Lipavského rodině. Babiš email zaslal svému poradci Rovenskému. Zaměnil ho ale s jeho jmenovcem, který je mimo jiné jako nestraník za ano ve výboru pro životní prostředí, ale my těžby by města Litvíno. Napsal novinky. Up se s jeho jmenovcem, který je mimo jiné jako nestraník za ano, no dobře, já to se ne, vodně. Já jsem plně připraven, já nemusím. Upřímně řečeno, to nebylo úplně byli triviální rozhodnutí, protože mi nepřijde úplně běžné, byli ani byli běžné, běžné ani zvořilé posílat dál korespondenci, kterou vám pošle někdo omylem. Běžně to nedělám. Tady ta červená čára pro mě spočínala v tom, kdy v konverzaci zmiňuje děti a manželku pana Lipovského. Zděl radiožurnálu Rovenský. Jako to ten týpek to dal, jo. Já myslím, se to poslal někam ven. On to poslal týpkovi, co je za ano ve výboru pro životní prostředí. Jeho člověk a on to pustil ven, jo. Ty Rovenský ho zabijou. <laughs> Ty krávo, to je, to je borec. Dal to na Facebook, jo, popletl jména, ale pořád to poslal jako svýmu. Babiš e zaslal svému poradci Janu Rovenskému. Zaměnil ho ale s jeho jmenovcem, který je mimo jiné jako nestraník za ano ve výboru pro životní prostředí. Ten nestraník za ano. Ty kráso. Andrej Babiš na síti X nakonec uvedl, že je to celé absolutní nesmysl. Argumentoval i tím, že se jedná o veřejně dohledatelné informace. Chci totiž na ty jeho lži reagovat a ve, ve sněmovně a položit mu jednoduchou otázku, jestli by poslal své děti do, do války. Já totiž ne, proto jsem se o to zajímal. Napsal ke na konci, za, hele, na konci za, se za použité vulkární slovo ministrovi Lipovskému omluvil. Takhle, ono takou za, jako moc není, jo. To je jenom nástroj, jo. Tohle je politika. Samozřejmě, že když někdo prostě vyndá Babiše, tak Babiš napíše svýmu týmu, udělejte mi na toho zmrda podklady, ať, ať, můžu příště do debaty. Jo? Až já budu prostě mít své hnutí jako a, a cimrmanovská afuera, tak prostě někdy přijde nějaký socan, něco řekne a já napíšu prostě tady na Discord, tam everyone prostě, napíšu udělejte mi podklad na toho zmrda, jo? má nějakou rodinu, takže jako já to chápu. Jo? Co se týče jako politického boje, já to vlastně chápu. Ale je to zase je to nádherný nástroj proti němu, že jo? jo. Protože teď máte tu jeho jako konverzaci a můžete jako říct, proč babiša, jo? co když si udělá složku i na tebe. Jo? Je to prostě stébák. A na druhou stranu, takhle, to, jako fungují. Podle mě Petr Fiala píše to samý, jo? akorát nepíše takhle. <laughs> že prostě, udělejte mi prosím, Nějaký, nějaké, nějaké papíry, nějaké dokumenty. Rád bych vás požádal o dokumenty um, jo, obsahující informace o mém politickém protivníkovi Androjo, Andreji Babišovi. Jo? A nepíše to Fiala, píše to za něj Smolka nebo někdo. Jo? Takže já jako... Já nevím. Já nevím, no. Zase taková kauza to asi úplně pro, pro mě není. Díky za selfie. Posílá padesátku Štěpán Doubal. <laughs> tak jo, placený selfiečka. Jo. Skvělý, to jsem to dopracoval. Já děkuji, že se se mnou šel vyfotit. <laughs> Takže, jako ve skutečnosti se mohlo stát jako mnohem horší věci, že jo? Ten, ten text je ve skutečnosti až jako příliš běžný, až takový jako neestébácký. Je prostě, zdár, potřebuju prostě munici na tady toho týpka, na debatu proti tomu, tomu. Jasně, je to ministr jako ministr zahraničí, dobře, ale pořád je to politický oponent, jo. A jelikož ty lidi jako v podstatě googlili články o Lipavským, tak to je jako legit, jo. Takže <laughs> je to jako použitelný proti Babišovi, ale zároveň je to jako nic. Kdyby napsal, pošlete okamžitě naše soukromí detektivy na Lipavského, vyhrabejte na něj jako nejčernější špínu, jo? Ne, on chtěl připravit podklady s argumentama, proč je Lipavský čurák, což je úplně standardní nástroj politického boje. Já se obávám, že jako... Sice si jako ze spolu pobrečej, že to jsou estebácký metody a podobně i já, ale prostě jako nic hroznýho v tom mailu prostě není. Jo. Budu psát horší maily. <laughs> Na druhou stranu je to první Burešovo veřejné prohlášení, kde se nepřetvořuje a je 100% autentický. Není to první. A... Ale jako jo, je to, je to, je to dobrá pomoc jako proti Babišovi, ale jako je to legitimní politický, prostě, prostě udělejte mi materiály na tohohle člověka. Jako popravdě, já tady prostě úplně stejně zadávám jako lidem práci na Discordu, pošlete mi materiály na tohle a tamhle toho zmrda, když chci vysílat o někom, že jo? <laughs> Takže... Co to meleš za sračky? Budeš je šmejt? Díky, Vladimíre Šuberte. Ano, Andrej Babiš je šmejt. Každopádně ten e-mail je naprosto standardní e-mail člověka, co potřebuje vytvořit podklady na zmrda oponenta, který ho nesnáší. A v politice se nesnáší úplně všichni. Jo? Samozřejmě, ne, promiň. Karlínská, musím karlínsky. Andrej Babiš je STBák, jeho STBácké praktiky se znovu potvrdili prostě. V rámci svých kruhů dělá složky na každého a je připraven prostě tady používat tajnou policii. Ne, ten mail mohl být prostě mnohem horší. Mohl se se dozvědět, kdyby to tak bylo, tak by prostě fakt napsal, jako, a řekněte ej, Ivanovi, ať na to hodí tým a za měsíc chci mít jako Lipavskýho vyřešenýho. Tím je myšleno, sledujte ho, vyhrabejte na něj všechny informace, co se, co se dají. Jo, zkuste v, v, oslovit jeho známý, zkuste někoho zaplatit, jestli, jestli na něj neřekne nějakou chujovinu a tak dále, a tak dále. Nic takového jsme se nám nedočetli. To znamená, není to kauza. Jo, A Nerudová psala, že jí bylo vyhrožováno jeho lidma. To už je zajímavější. Jo? To už je kauza. Jo? Ne to, když jedu prostě v, jedete v autě, jste vlastně tady místní oligarcha a napíšete, připravte mi podklady na Lipavského ať můžu přijít do televize a prostě 10 minutku se mu nadávat. Nejhorší jsou ty děti? Ne, ale tak otázka, je to člověk, má rodinu a má děti, je legitimní. Potřebuje Potřebujete jako pochopit, v jakém rámci ten člověk je. Jo? Pokud by to bylo samozřejmě, udělejte vysložku na jeho děti. Co dělají, kde spějí, co dědějí a kam chodí do školy, tak to je samozřejmě průšvih. Ale pokud jde o to, hej, má vůbec děti, jo? je žena ty a má děti, tak to je jako poznat svého oponenta. Takže ano, chápu to, že tam jsou zmíněny ty děti v tom, v tom mailu, já to ukážu. Tady někdo píše, píše se, že má manželku a dceru CSH 8 letou a že ta žena by měla být tato na fotce v článku blesku, jí ale nazvali partnerka. No, co jako chcete? To je vlastně jako standardní e-mail. Hele, podle tady extra CZ je žena ty a má, a má dceru 8 letou. Tím pádem já jako znám svého oponenta, vím, že má taky děti, můžu tlačit třeba na city, jo? Samozřejmě můžete to brát tak, že teď může vyhrožovat jeho rodině. To je neblbněte. Jako toto vůbec neznamená. Vůbec to nás to neznamená úplně dole. Má děti, jazyky, no. No teď, poznejte svého oponenta. Sorry, sorry, asi jsem tady dělávluv advokát, ale prostě tohle za mě není kauza. Jako, to bych musel popřít sám sebe. Jo? Prostě, vlastně. Jindřich Reichl, co o něm vím, že v nějaký konverzaci prostě psal, že má rodinu a tři dcery snad. Já to o něm vím, tím pádem si dokážu představit, v jakým jako fun funguje jako rámci. Je to jako ženatý člověk, jo, který má rodinu, tím pádem můžete říct, teď vy to taky víte, teď vy taky máte děti a tak dále. Musíte poznat svého oponenta. To znamená, otázka na to, jestli je ženatý a má děti, je legitimní. Pokud je to otázka, má děti, aby jsme jim vyhražovali, tak to je samozřejmě nelegitimní a to je kauza. Ale to tady není. Kočner to taky dělal, tak co? Co dělal? Počkej, tohle to ono se ale dělá úplně každý v politice, a nejenom v politice, on to dělá každý v médiích. Jako každý novinář, když se někde objeví nějaká nová osobnost, jde a zjišťuje, kdo jste, jaký je váš rodinný stav a kolik máte dětí. A jaký, jim mluvíte jazykama. To je jako. Najděte mi, kde je problém. Já vám řeknu, kde je. V politickém boji akorát. Jo? Honzo, udělejte mi teze podklady na tohoto zmrda, napište mi příběh Izrael, jak se vykašlal, jo? Tady místo napište mi příběh Izrael, mohlo být, sežeňte mi kompro, je, že šukal nějaký štětky. Jo? Udělejte mi kompro. Nic takového tam není. Je tam, napište mi příběh, jak nás podělal v Izraeli. To legitimní politický boj. Uh, jak byl v Doha, jezdí všude, dělá kampaň, korespondenční volba. Přimíchejte do toho, že chce korespondenční volbu. Jasný politický téma, Babiše. Udělejte teze. První, jak se stal ministr, Blažek, nejedlý Zeman Fiala. A asi, ať zkusí vytvořit nějaký příběh, jak, jak v tom, jakou v tom hráli roli, nevím jo, jak ustoupili Piráti Blaškovi, něco takového, jo, že Piráti jenom lížou od DSáku no nohy. Dohledejte, jak Piráti chtěli Blaška za schůzku s nejedlim, odvolávat a tak dále. Jo, a ještě mi tam přihoďte info, jak to bylo s tím kolem toho Blaška. Perfektní. Andrej Babišce, munici do dalšího. Naprosto kompetentní politická práce. Nemám co. A to, to, že ministr je ženatý a má děti, mě zajímá úplně stejně, pokud se s ministrem půjdu do debaty. A že, to, že, mi to vygooglí někdo z týmu, protože já zrovna musím dělat něco jiného. Legitimní. Sorry. Nemám, nemám. STB praktiky v čem? Googlit ST, je STB praktika vygooglit express.cz a blesk.cz? To není STB praktika. STB praktika je, když, když prostě zadá práci, ať mu do rodinu. A pak mu prostě mimo kamery poví. Vím, že máš osmletou dceru, chodí tam do školy, ale jo, opravdu chceš, aby, to, aby, aby věděla, že tatínek prostě dělá kýle věci. Jo. to je STB praktika. Pokud si tohle fakt myslíš, tak jsem to nepochopil. Víme, jak to funguje, ale není to veřejné. Takže dále volíme lipavské i babiše. Kdyby to bylo tak, jak říkáš, nemohlo by jít nikdo k volbám. Co máš na mysli? Počkej, Krištofe, vysvětli mi to. Pokud si tohle fakt myslíš, tak jsem to nepochopil. Víme, jak to funguje, ale není to veřejné. Takže dále volíme lipavské i babiše. Kdyby to bylo tak, jak říkáš, nemohli by nikdo jít k volbám. To nechápu. Ne vše musíš napsat doslova. Oni mají najít cokoliv. Třeba nemoc dítě, tak, kde chodí do školy. No to teda nemá. No to teda nemá, to v té konverzaci, to si tam, ale to je vaše projekce toho, že Babiš je z To tam není. Prostě Babiš ví o Lipavském úplný hovno, Lipavský ho prostě natřel, že je ohrožení států, tak prostě potřebuje několik tezí, tady říká jaký teze, to znamená témata, na kterých se Babiš chce točit, nejsou žádná nemoc dítěte, chce se, chce... Uh, Izrael a Douha chce korespondenční volba, jak všude jezdí, dělá kampaň a minister Blažek, Blaška. chce ho topit na Blaškovi. Tam není ani náznak toho, že ho chce topit na dětech. On chce vědět, jestli mluví nějakýma cizíma jazykama, aby, aby se mu třeba mohl vysmát, že nemluví anglicky, jo? nebo něco takového. Jo? To je, to, je, vždycky důležitý. A jestli má děti a manželku, ano. Jestli to, jo? Protože když, když řekne ne, tak prostě on může babič zautočit a říct, když vy víte hovno, když máte ani děti, co vy víte o rodině, jo? Když, vy, nemáte děti a proto vám nevadí posílat děti do války. Proto se na to ptá. To je legitimní politický boj, sorry, prostě je mi jedno. Ne, ne, prostě, prostě Tohle je legitimní politický boj. To, že, po, to, že píše o něm jako o vo Vozmrdovi, já tady mluvím o vo Vozmrdovi jako o vo každém druhém. Mohli jsme se dozvědět mnohem horší věci. Pravda není příjemná. Cá, jdeme dál. Pokud, pokud si všichni politici zaklada... Tady není žádná složka. Tady, jo, ještě k tomu. Ty složky. Žádná složka tady není. Pošlete mi podklady na Lipavského, který se do mě právě pustil. Je to úplně to samé, co zadám lidem. I tady, já to dělám taky. Pošlete mi podklady na Špačka, co dělá, kde studuje, má rodinu, má děti, prostě ať vím, kdo je můj oponent. Dobrý, jdeme dál. Kauza ukončena. Tak tady někdo udělal deepfake na to. <laughs> No to, co udělal Babiš, je fakt zahranou. Už to, že ho nazývá zmrdem verbální agrese. Je to, je to, inter... je to... Jenže on to nepsal jemu, že jo? Sad si nemyslíš, že, že, v soukromé konverzaci tenhle týpek, ten, ten zmrd, jo? A já to říkám veřejně. Mluví o lidech jako jinak. <laughs> tak, to, tak, to, sorry. To je jako známý vulgární dement, jako. Čau lidi. Rád by jsem se ospravedlnil tomu zmrdovi Lipavskému za to, že jsem svým nochsledům nakázal získat kompro na jeho rodinu. Ale jak se říká, starého STBáka novým kouskům nenaučíš. Takže sorry jako. Čau lidi. Rád by som se ospravedlnil tomu zmrdovi Lipavskému za to, že jsem svým nochsledům nakázal získat kompro na jeho rodinu. Tak, a zdůrazním, jo? Takhle, to je správně použitá ta kauza proti Babišovi, ale je to lež. Andrej Babiš ne nepřikázal svým nohsledům získat kompro. Andrej Babiš prostě vulgárně zadal lidem, ať mu připravej podklady kolem Izraele, douha a tak dále a pověděj mu, kdo vůbec Lipavský je. Sorry. Prostě, jako... <laughs> tak. Ale jak se říká starého STBáka <laughs> novým koutkům nenaučíš. Takže sorry jako. Super deep fake, super deep fake. A uh, dobrý, tak, co se děje v tom Rusku pro boha? Lidi, vy jste nikdy neměli za bose zmrda? Já se říkám, že ty lidi jsou v, ně, v nějakém obláčku. Jako. Já si nedokážu představit, že bych v politice mluvil o lidech jinak než nadávkama. Jako. <laughs> <laughs> volal Pelta, a co chtěl? No nic. A co jsi mu No nic. Tak no, to jsi mu dobře. Jo, pardon. Volal Pelta, a co chtěl? Čurák. No nic. Ale <laughs> co se to děje na té Ukrajině? Ukrajina zautočila na Rusko, dámy a pánové. Tady je nějaký, nevím, jestli to je ruský svobodný batalion zase. Nemají být tady ty lidi už asi 700 krát mrtví? Dragí sagraždani, když i z Bělgarada na někdy družstvěný Charkov летели кабы, Москва ликовала. Когда приграничные регионы обстреливали в ответ на путинскую политику, Москва молчала. Когда вас забирали мясом на фронт вдали от дома и грузили в автозаке, Москва смеялась. Мы приходим не для того, чтобы убить, стереть, уничтожить или наказать. Мы идем, чтобы освободить вас. Docela přísný kluci, jako musím říct. A to, to už není tam ten, ne? Nebo je to nové, je to pořád von? Andrej Babiš, Andrej mi právě poslal 1290 korun. Díky bro za tvůj postoj. Super Andrej, v pohodě. Jo? Vyřešíme v soukromé konverzaci. Není zač bro. Není zač prostě. Kluci strpaslíka. Kluci strpaslíka. Tak, a co se děje? Jo? Hele, všude po Rusku to vybuchuje. Asi větší podrobnosti budeme vědět zítra. Každopádně, každopádně dáme live u a mapu, i když už je asi nepoužitelná, co ji nemám předplacenou. Hmm, jasně, že agree. Tak, Ježíš Maria, mapa Ukrajiny, to už jsem neviděl. No, výborně, reklama. Co to máme? Na skleníky, přátelé, reklamy na skleníky zase. A já jsem nekla... nehledal skleníky, zajímavý. To... oni vědí, že to, loni tohle dobu jsem, jsem stavil skleník. <laughs> Tak, máme tady a, takové, jakoby, nějaké to nepěknou věc. Legie Svoboda Ruská deklarovala kurtu, k, kontrolu nad Tetkinem, na vesnickým jménem Tetkino. No dobře, no, tak to je ta výzka. Dobře, hoši. Já bych rád, abyste deklarovali kontrolu nad... E... Hej, hej, co hej, hej, hej. to kurva, hey. Sorry. Ej. Co to? Já jsem kdysi, já se omlouvám. já jsem kdysi zkoušel nastavit uh, donate nad tisíc korun na něco speciálního. A teď tam, a tam, tam, je, tam je, Putin s takrem? tam mi tam zůstal, jsem zkoušel různý videa. A nikdy se nevěděl, že to funguje. <laughs> omlouvám se, je to strašně utržený z řetězu, ten zvuk. A No, no, pár týdnů zpátky jsem to zkoušel nastavit a přišlo mi, že to nefunguje. A teď to utrhlo uši. A omlouvám se, omlouvám se všem. A jsem lehce společensky unaven, takže jsem to nestihl zregulovat. Tak snad už to bude dobrý. A tak to se nepovedlo, no. A děkuji, ještě jsem za pěti kilo od Rastoka. Gratulace, posílám do dalšího bratříčka. Dobře, děkuji, děkuji, děkuji se vracím domů na hluchlá, super. No. Já, já, fakt se omlouvám, tohle jsem se to nevychytal. A... Žádný donate nestojí za ztrátu sluchu, já vím, já vím, 12 lidí si právě utrhlo hluchadla. No. A, dobře, no. Tak. Hele, jako pěkný, ale v tom Rusku se toho děje víc, jo. Drony zasáhly čtvrtou největší ruskou rafinérii i radnici v Bělkorodu. Ruské úřady ohlásily během noci několik ukrajinských útoků, včetně dronových náletů, z nichž jeden podle starosty Moskvy mířil na ruskou metropoli. Další z akcí způsobila požár v rafinérii v Novgorodské oblasti, jejíž jednotka je kvůli ohni mimo provoz. Útok bezpilotního letounu zasáhl také sklad pohoných hmot ve městě Orel. Gubernátor Bělgorodské oblasti Vyacheslav Gladkov později oznámil, že dron narazil i do budovy radnice v Bělgorodu. Je zvláštní. Jak se může takhle mocný, ní, mocnýmu státu dít takovéhle věci? To mi vysvětlete někdo. To mi vysvětlete. Podle starosty Moskvy Sergeje Soběnina zlikvidovala protivzdušná obrana dron mířící na, metropoli. Jeho trosky spadly v oblasti města Ramen -Skoje, z Koje, asi 50 km východně od ruské metropole a žádné škody nespůsobily, uvedl starosta. Společnost Lukoil musela přerušit provoz části rafinérie. Tohle je lepší. Ve městě Kstovo v Novogorské oblasti, kde podle místního gubernátora rovněž zautočili ukrajinské drony. Útok způsobil požár, s jeho žašením záchranným službám na místě pomáhal asičský vlak. Mm, vlaky. Mm. I, I like trains. Rafinérie v Kstovu je čtvrtá největší v Rusku. Běžně za rok pracuje, zpracuje na 17 milionů tun ropy. 340 tisíc barelů denně. Ruské kanály na Telegramu zveřejnili fotky hořícího zařízení, které ovšem nelze nezávisle ověřit. Pád bezpilotního letounu způsobil pož požár také v Orlovském komplexu. Na místě pracují příslušníci zvláštních jednotek, ale požár dostali pod kontrolu. Aby požár dostali pod kontrolu. Oběti na životech nejsou. Tak se podíváme na nějaký videa. Co jí máme dál? V Rusku se zřítilo strategické transportní letadlo. Tam to padá teďkon. No? V ruské Ivanovské oblasti se v úterý zřítilo strategické transportní letadlo Illusion IL-76, na jehož palubě by bylo 15 lidí. A s odkazem na ruské ministerstvo obrany o tom informuje vládní agentura TAS. Podle ruského rezortu obrany byl příčinou havárie požár jednoho z motorů. Ruské úřady posléze uvedly, že podle předběžných informací zemřelo všech. Aj, tyvo. To je, to je nečestná smrt, tyvo. Tak, tady máme to tetkino, že je pod kontrolou svobodního toho, jo. Ježišmarja. Já to musím vypnout. Sorry. Pěti za tvůj včerejší výkon, dobrá práce, výstup, zem, jsem super, díky moc, bohemusy, si, moc si toho vážím. A, tak. Um... No, to je Pšš. Tak. Kde mám důkazy o tom, že tetkyno je je ruské, je naša? Mhm. Mhm. Týpek jde na silnici. Další týpek jde na silnici. Dobře, no, tak to je nájezd jak husitů, no. Tak... Dobře, kluci, to je... Co, co je to za strategický cíl, toto? My chceme vidět hořet Moskvu, ne tětky, no. kino. Um. Dobře, kluci. Um. Jakoby... Ale jako, jo, oni budou mít ty, kdy jsou ty volby? Uh, Rusko volby. Kde má? 15 až 17 březen. Aha, on bude mít volby. No tak to by bylo pěkný, kdyby neměl pod kontrolou všechny své regiony, ovšem. To by se mi líbilo. To, to není špatný nápad. To není špatné časování klucí. To zase není. To, to chápu. On, jo, takhle vyhraje 99%, ale nebude mít pod kontrolou ani svoje vlastní původní území. To se mi líbí. Přišli k volbám, oni šli volit. <laughs> korespondenční volba. Proto musíme mít korespondenční volbu, aby nám sem nechodili legionáři. <laughs> a, tak ale tohle padlo, to víme. Tak tady je Tetkino, dobře. A tady máme. Tohle z vodka, která. Tak dnes toho v Rusku hoří fakt docela dost. Už ztrácím orientaci v tom, kde a co hoří. Tohle píšu a už vidím, že další poplach je v Taganrogu a v Rostovské oblasti a další Dronopád. Píšou, že hoří už v deseti regionech Ruska. Dobře. Tohle je solidní plamínek. Tohle je pěkné. Pěkné, pěkné, ano. Fandíme, fandíme. Přejeme příjemné hašení. Tak, tady máme ten droní útok na ten Lukoil v Kstově. Půlka rafinérie byla zastavená. A jo, tady máme, kolik to produkuje za rok. Je to přibližně 5,8 ruský, ru, ruský, ruský rafinérských schopností. Dobrý, moc pěkný plamínek, přejeme příjemné hašení, posíláme peníze na další droničky. Skvělá práce, dobrá práce. Ať jsou pěkné volby, ať jsou volby pěkně osvětlené, ať jsou v teploučku, ať se daří. Tak, nějaký schrnutí rána, jsou bitvy v Kurském a Bělgorodském regionu, to je ta svobodná legie, exploze jsou v, v Tagangrogu, hej, to jsou názvy fakt z pána prstenu, jo, Morgorod, Taganrog, Kursk, Bělgorod, Voroněž, Moskevský region. Ruský Ilyushin 76 spadnul v, v, v Ivanově a SU-27 spadlo, ale nemáme to ještě potvrzené. Krásné, krásné, souhlasíme, a Tady se Bartoš brečí nad tím Lipavským, to nebudeme číst. A tady máme průlet droníků jo, v ruském světě. Chuje bezpilotně. Chuje bezpilotně, ano. To je tak typicky ruský, ruská architektura, to, to je něco. něco. Něco na ní se mi líbí, něco se mi na tom líbí, na tom sovětském stylu. Asi ta bezmoc. Ta bezmoc mě táhne. A pak tady máme nějaký jako další zprávy ze světa. Haiti se proměnila v naprostou, naprostý peklo. Nějaký gang kanibalů vyhnal premiéra země ze země. A, a právě teď to vypadá, že tam jako vládnou gengy. Vtip je v tom, nebo vtip, jestli vůbec může být vtip něčem takovém, že Donald Trump nazval kdysi Haiti shithole. Jo? Prostě dírou špinavou, hnusnou. S dírou. A všechny celebrity, nebo, nebo řada celebrit si začala kupovat trička, že to není shitgoal. A dokonce ten zrzavý moderátor, jak on se jmenuje, Konen, Brian O'Conan, jel na Haiti a machroval tam, jak je to krásná země. Takže to je Haiti. Um, Číňaní, prosím vás, jak roste ten BRICS a jak končí ten dolar a takhle tak uh, Beijing uh, připravuje stimulus package, jo? to je to, co známe z roku 2010-2011, prostě stimulový package a z covidu uh, pro, uh, pro ekonomiku. Takže přes, i přes jako závazky do invest, pro investice do vědy a technologií, rostoucí rozdíl mezi Amerikou a Čínou v oblastech, jako umělá inteligence nebo biotechnologie, zvyšuje jako obočí a přináší nějaké jako pochybnosti o čínské schopnosti přinést nějakou inovaci. Ano, jako komunisti obecně jako občas, když tam pustí k tomu kapitalisty, tak to jde ale. Nic moc. Ale jako fandíme všem, kdo, kdo věří, že Čína nahradí zlatým žuanem. A, a tak, to... a přátelé, Hútijové cvičí, jak dobít Jeruzalém a porazit Joe Bidna. To musíte vidět, to je zase meme. <telling> Jak do toho repuje celou dobu? To je, to je Píseční lidé jsou prostě nekonečně zábavní. Nekonečně zábavní, to je to. Kluci z Airsoftu jsou nebezpečnější než tohle. To je něco úžasný. Takový je rap song. Jak šlapou na tu vlaječku, hmm. bobínce, bobánci. Bobánci. Je yeah, bro. <laughs> Jak pro. mají ty fotky pro. a toho Je ne, Je se... to Je jako to Je to, Je to? Je to Je těžký překlad, no? a s tvojí mámou jsem spal, a s tvojí sejrou jsem spal, a s tvým tátou jsem spal, a, a, a taky, a takhle, a takhle jsem si utřel boty do tvojí já no, nevím, to se nedá, sorry. To je prostě naprostý no, memečko. Prostě přesně kvůli tomu máme mít hodně bombardéry. Hodně bombardéry. Aby prostě kdykoliv píseční lidé jako zlobit, tak prostě to přejedete prostě vlastně železem a je klid, jo. Opravdu, to je, to je, prostě přesně kvůli tomu tomu. Jako já nevím, jestli vy osobně jako chcete jít někam na frontu jako a tam mávat jako klackama, ne. Já si hodně bombardéry, hodně drony a hodně, hodně vyspělý 5G sítě, kdy prostě tak, když tlačítko, prostě ideálně, ať, ať už to kompletně dělá AI, prostě řeknu prostě píseční lidé dělají prostě problém. dějí to vyřešit. A brr, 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 je po písečných lidech, všichni jsou spokojení. Za 20 let to můžeme řešit znova. Jo? To, je, to, je pro mě, to je pro mě první svět. Jo? První svět znamená, že já prostě tady sedím a od toho kompu se nezvednu a vyřeším prostě třetí světovou válku. Jo? Já vím, že se všichni bojíte Skynetu, já se Skynetu vůbec nebojím, já Skynet chci. Jo? Potřebujeme uměny, potřebujeme robotiku, potřebujeme drony, potřebujeme železo, který lítá hodně vysoko a vozí hodně a uveze hodně moc výbušnin a prostě těma pak bombit jako věci, které nemáme rádi. Tak, tak, tak se brání demokracie. Arzenál demokracie musí být velký, hodně špičatý, hodně raketový, s hodně velkým doletem a dělat velký boom. To je arzenál demokracie. Pak máte mír. Pak má mír. Každý, kdo má jako hodně bum, tak má hodně míru. Kdo nemá bum, tak většinou dostává na prdel. Tak to je. Hm? Dobrý. Třeba američani, američani, mají hodně boom, tak tam nikdo neválčí. Afgánci nemají žádný boom, tak tam je válka non-stop. Uh, Irák nemá žádný boom, tak tam je válka nonstop Prostě. Jo? Třeba jo? Izrael jo? nedělal moc, moc boom a vedle Gaza zaútočila na Izrael, jenže Izrael má spoustu boom, tak prostě ta válka se teď odehrává prostě v Gaze. Hm? A když bude chtít třeba Libanon nebo, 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 spousta dalších státečků si jako zahrát, tak se bude odehrávat válka na jejich území. Jo? Hmm? Ukrajina měla málo boom, teď tam musí váčit s Ruskem. Jo? Když bude mít hodně bum, žádný růst tam nebude. Hmm? Je to... Je to, Složitý koncept, jo. Ale uh, pacifismus je, je smrtelná chyba. Pacifismus je smrtelná chyba. Nikdy nebuďte pacifisti. Klíč ke spokojenosti a míru je být prostě mít obrovský arzenál zbraní. A ono ne... to ještě nefunguje tak. Já jsem plně připraven. Nespadněte prosím vás do toho matematického paradoxu, který někteří lidi zkoušejí. Musíte pochopit pravidla války. Není to tak, že se jako všichni předhání v tom, kolik budou mít boom. Ve skutečnosti v demokraciích je velmi neoblíbený investovat do boom, který když nikde nic nebouchá, že jo. Ale uh, někteří lidi propadnou do dojmu, že pak státy kolem sebe soupeří, kdo má trošku víc boom a v momentě, kdy jeden má trošku víc, tak zaútočí na to druhý. Takhle to nefunguje. Pravidla války mluví o tom, že musíte mít obrovskou, přesilu a obrovský moment překvapení. To znamená, není těžký poznat, že stát vedle vás nebo jakýkoliv uskupení zbrojí tak, že už prostě má mnohem víc zbraní než vy. Když má někdo jako násobně víc zbraní než vy, tak se vás prostě může vzít. Stačí se teda držet v podobných násobcích jako střelného prachu, a, a, a dalšího vojenského vybavení a věci se dělají bum a díky tomu pak nemusíte mít válku. Jo? jo. Rusové opravdu věřili, že mají mnohonásobnou na Ukrajinci. A, prav a v hrubých čísel asi, číslech asi měli. Proto šli dělat bum. Jo? Tak jo. Chceš trvalý bír, měj hodně boom, Přesně tak. Jo, a atomovky ideálně. Mimochodem, teď jsem vymyslel jako do politického programu výbornou věc. A ten dům, se má Tomio Okamura, tak z něj uděláme atomový sila. Budeme mít atomovky v nich. A to nepřijdou. Duke píše, a proti Číně máš jaké keci? Co mám za keci? Beta, beta jako... Jako, jako, bylo, bylo chvíli věřit tomu, když svět jako na chvíli uvěřil tomu, že Čína bude jako nový globální hegemon. Bylo to roztomilý, bylo to pěkný, bylo to samozřejmě úplně debilní. <laughs> Čína je obklíčená, samozřejmě to nedokázala. Jediné, koho dokáže provokovat, jsou Filipíny a pár, pár dalších mořských národů tam kolem jeho Čínského moře. Jinak je obklíčená americkýma základnama ve spojení s Jižní Koreou, Japonském, Austrálií a tak dále. Když si něco dovolí, prostě bude kompletně vybombená. i mi to líto. Je kompletně uzamčená. 60% energetického obchodu pro, pro Čínu, jako pro jejich importy, probíhá skrze trasy, které kontrolují američani. Hodně štěstí tohle změnit. S komunistickou vládou. Hmm. <laughs> Určitě. <laughs> možná, možná si dovolí na Tajvan. Možná. Skončí to pro ní katastrofálně. <laughs> v neděli jsem se vrátil z Číny, potvrzuje to meme, píše Adam. <laughs> <laughs> tak jo lidi, co dělá ten Bitcoin? Co, to tady, co se to tady stalo? Co se tady stalo? Udělali jsme all time high a zase, zase ty prodeje. Jo? Kolik byly? 73 tisíc. Ukažte minutovej. A my si minutovej. 73 tisíc 54. Nejvyšší dosažená cena. Teď budou zase prodeje, takže zase pár hodin konsolidace, že jo? znáte to. Vždycky se vyleje ta likvidita. To je zajímavé chování trhu, mimochodem, já to moc neznám jo? Na, tom, na, na, tom, trhu. Tady to, že se dotknete těch objednávek a fakt se to vyleje. Podle mě to ukazuje zajímavou věc, nebo teď si takhle se to vykládám, jo? že tam je opravdu velmi stabilní vstlak, Velmi stabilní vstlak těch lidí, co kupují pravidelně uh, ETF, který já nevím, jak často jim Coinbase. Popravdě na mě to působí tak, že ta Coinbase jako vyrovnává ty objednávky mnohokrát denně, jo? což u těch etf není normální. etf normálně ten, ten uh, um, ta pověřená společnost, která dorovnává etf to, co drží. tak po uzavření trhu většinou dokupuje a prodává, aby to, aby to srovnali. A mně přijde, že ta Coinbase to dělá v průběhu celého dne, popravdě. Ale jako jenom to vymýšlím, jo. Um, co tady píšete? Zkusme dát všichni like. Dobře, dejte všichni like na tohle video, zkusíme to. Myslíte si, že to něco udělá? Jo. Udělejte, udělejte mega lajky, prostě úplně, úplně to volejkujte, jako by... Like, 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 zkusíme to. Já nevím, jestli to vůbec něco dělá. Jo. Já úplně ignoruju YouTube algoritmy a podobně. Já mám osobní vztah s lidmi, který mě sledují a, a my si rozumíme. Takže já nepotřebuji žádný algoritm, aby mě doporučovali. To pak přitáhne kretény. To pak přitáhne kretény a pak je musíme vyhazovat. Ne? Co pak, co, pak, to tady nemáme? Máme tady smrádek, teplíčko, přátelé. Máme se tu dobře, máme tady folklor, kulturu, prostě nášivky, hodně drahý kafe, který si ani nemůžete koupit. Prostě. Co? Mohu poprosit o názor na Írán a Saudskou Arábii, kde vidíš potenciál na změnu režimu, jinak super tvorba. Írán potenciál na změnu režimu v Íránu je v Izraeli. Vždycky byl. Um, to je z, za mě jako je to na Izraeli, co, co prostě s Iránem bude. Je to naprosto fascinující vůbec takhle o tom mluvit, protože Irán je prostě desetinásobný národ. Jako desetinásobný stát. Um, a, a já si myslím, že Izrael by měl postupně nějakým způsobem tam financovat nějaký... Je... Potom tom 7. říjnu, v momentě, kdy utichnou, kdy, kdy, skončí Gaza a nevím, jak dlouho to ještě bude, bude trvat, bych jako hodně rád viděl, aby, aby, Izrael prostě aktivně jako založil a podporoval a financoval a vyzbrojil odbojové skupiny v Iránu, aby si to tam jako vyřešili sami aby ty islamisty vyhnali. To by bylo moc hezký. To je takový, ale přání otcem myšlenky, přání otcem myšlenky. Možná to ve finále budou američani, kdo si to tlačítko, že jo, ale někdo to vyřešit bude muset. Islámské diktatury nejsou udržitelný, budou muset expandovat. Um, Saudové, jestli, jestli to budou chtít řešit, já si myslím, že ty jsou, to je národ, co s ním bude prostě trvale v patu nějakým mocenským. Um, na druhou stranu, oni ty mocenský paty jsou taky k něčemu jako dobrý. No. Ne, nejsem, nejsem v tom kovaný, promiň. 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 promiň jsou to píseční lidé tady ty režimy, jako to je, to je prostě, to je prostě strašný. Já bych nebyl dobrý ministr zahraničí. Bych musel každému vysvětlovat, že, písečný, že jako je písečný člověk, ale to neznamená, že je jako špatný. Bylo 124 děti 200, ale kouká vás 1350. Můžete laskavě dát like, jako? Jak to, že tam je 255 lajků? Co to je, tohle, když dám teď anketu do chatu, tak vás odpoví jako 400, 500, jo, a je 250 lajků, no tak. <laughs> tak, co tady máme? A to je všechno, to je všechno, co mám v četu, v četu ke streamu, kouknu, co jste posílali, nemám moc přehled, byl jsem prostě uh, pryč. Rusové utíkají, až se jim zapatami blízká. Protikremelské paramilice hlásí první dobité území. Minimálně dvě protikremelské ozbrojené skupiny operující na ukrajinském území v úterý spustily útoky na ruské území. Ruské ministerstvo obrany následně vydalo prohlášení, že se mu v Kurské a Belgorodské oblasti útoky ukrajinských teroristických skupin podařilo potlačit. Pana milice ovšem hlásí dobytí první ruské obce. Dobře, tak to je jako dobít obory, že jo? Tak jako... To není úplně víra. <laughs> Podle agentury Reuters zahájení operace na Telegramu oznámily skupiny Legie Svoboda Rusku a Sibirský batalion. Naši zemi si od režimu vezmeme centimetr po centimetru, prohlašuje Legie odhodlaně ve svém příspěvku. Mluvčí ukrajinské armádní zpravodajské služby Andrej Jusov v ukrajinské televizi řekl, že je tato operace ruských militantů na ukrajinské armádě nezávislá. Navíc oznámil, že dle ukrajinských informací se akce účastní také ruský dobrovolnický sbor. Ten se spolu s Legií přihlásil už k několika jednorázovým úderům na ruském území. To zase prostě, ano, prostě vyženete posádky z pár vesnic, jestli tam vůbec posádka je, tam, tam asi je. Oni prostě doběhnou do kasáren, při přijede jich pětistovka prostě a vy zase stáhnete na ukrajinských území. Jako, jako já, já tomu fandím, jo, ale čekal bych trošku víc toho glancu, jo. Uvidíme, nechci je podceňovat, víte, jak to je, já vždycky tu ukrajinskou stranu podcení, oni pak předvedou úplný mazec, takže. Chlastal z Budvar v Prágu. Je to, je to ostuda, no. Je to studa. Ale chlastal jsem Budvar v Prágu se Štejgrvaldem a Kicomem a, a snili jsme o tom, jak zrušit stát. Tak, tak to bylo hezký, ne? To, to snad omluvíš. Uh, tak, co tady ještě posíláte? Rivian, debata bez cenzury. No, já si myslím, že dobrý. Já si myslím, že dobrý. Tak. Tentokrát tam mají tanky? Dobře, no. Budeme... Já to nechci zakřiknout. Já, Já chci vidět, že fakt jako začíná být problém a že jdu své panikaři, To chci vidět. Jo. Tank bez letecké podpory je spíš takový jako propagandistický cíl. Nevím. Včera nám vlítla policie na Univerzitu Hradec Králové. Co tam dělali pro boha? Jaký drogy zase? Udělej like, anketu, kdo dal like, ne, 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 Jinak v Game of Thrones byl mír, dokud byly draci, atomovky. Potřebujeme atomovky, samozřejmě potřebujeme atomovky. A tak mír je pro ty držitele atomovek, že jo. Jako anarchokapitalisti ruší stát a pijou pivo ze státního pivovaru, je to vostuda, no. Já si myslím, že, že spousta lidí jako vyloženě nepila pivo kvůli tomu, že to je budvar. Takže prostě mě to bylo jedno. Byl to teda množství. Asi sedm vysokých škol, WTF ty to nevíš? Sedm vysokých škol dostalo hlášení, co? Bombu jim někdo nahlásil, jo? Hoď tam ten Rivian, co je s Rivianem? Rivian je EV společnost, je... Nějaký dement chtěl prachy nebo bude střílet na univerzitách, napsal na pět největších. A už ho maj? Čet ke streamu, OK. Co tady máme? Rozsáhlá policejní razie evakuovala kampus v Hradci. Policie dostala v pondělí ráno anonymní oznámení o hrozbě střelby na několika vysokých školách. Původně podle ní i univerzit nebezpečí nehrozilo. Odpoledne ale v Hradci Králové policisté evakuovali celý univerzitní kampus na soutoku. Prostory neprohledali a měly by podle nich být bezpečné. Výrušky se měly týkat česti škol, po kterých dotyčný požaduje výkupné. <laughs> určitě. Anonymní výhruška střelbou přišla v pondělí ráno na e-mail z šesti vysokých škol. Podle vyjádření Karlovy univerzity Anonym požadoval výkupné. Na původním informacím odpoledne policie evakuovala studenty na univerzitě Hradec Králové. Na základě přijatého poznatku ve vztahu k výružnému e-mailu jsme přistoupili k evakuaci studentů z budovy fakulty informatiky v ulici Hradecká, kde byla přerušena výuka, napsali policisté. Později policie informovala, že evakuace se týkala více budov, evakuace, no jasně. na univerzitě Hradec Králové právě probíhá evakuace, no, by jsou bezpečné. Dnes byl na západu Českou univerzitu doručen e-mail, kde neznámý pachatel vyhrožuje opakování prosincového útoku na blížené určenou univerzitu. Napsala mluvčí ZČU. Dodala, že v e-mailu požadoval zaslání bitcoinu. <laughs> co by s nima dělal? Ty, když se pohnou, tak v, tom, jako v tu chvíli, jako, na, jako když se ten bitcoin, co ti někdo dá, jako pohne, tak prostě policie má jako jednoduchý skript, nebo může mít jednoduchý skript, který to rovnou jako rovnou rozsvítí serénu. Jako to během, deset, během deseti minut prostě policie jede zjistit, kde si utratil ten bitcoin. Jako. To, je, to je fakt jako hrozně vtipný. Jo. Lidi, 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 co fakt jako za trestnou činnost bitcoiny, jsou jako idioti. Jestli, jestli by to pak protože přes tornádo cash a pak s tím co, jako to je všechno sankcionovaný. Po oznámení o potenciální hrozbě směřujících několika univerzitám, ve které Anonym vyhrůžuje střelbu, jsme hned řečeli, no, to je dobře, že, že to vyčistili, že, že dělali preventivní tu, to je dobře. Tak. Ještě Gretu, co je tady s Gretou, proboha, co je s Gretou. Je. Greta Thunberg a dalších 50 klimatických antiizraelských protestujících byli zadrženi švédskou policií po té, co zablokovali vstup do švédského parlamentu. Um, Greta se zdá být ve velmi špatné náladě dneska, jak ukazuje obrázek dole, ale pořád si držím mladičkou tvář, což je důležitý. <laughs> já, mám, já mám obrovskou radost, že Greta Thunberg jako schořela jak papír a, a místo, místo ekologické aktivistky je to prostě klasická levicová radikálka, zatímco prostě gazal lehá popelem. Uh, je to, je to, je to, je to, je to něco, něco prozaického na tom, něco prozaického. Uh, arzenál demokracie, kde je to? Arzenál demokracie, s tím si nezahrávejte. Opravdu ne. Je to, já nevím, proč to děláte. Já nevím, proč to lidi dělají. 30 let prostě amíci dokázali zbombit úplně cokoliv, co, co jako je provokovalo v poušti. Pať prostě zapálíme zase americkou ambasádu. Jo? To je... Já. Já vím, že jsem v tom hrozný, ale prostě na tom je něco prozaického. Takhle to funguje. Prostě máte hegemona, on má ty letající věci, co dělají boom. Já, já, vím, že jsem s tím otravný, já vím, že byste chtěli slyšet asi nějaký detaily, ale tak jako lidi rozumí armádě, mají podcast, dneska máte podcast na všechno. Prostě ten svět není vlastně komplikovaný, že jo? Žít umí každý kretén, jako jo, doslova. Takže vlastně ukázat sílu, být silný, mít, mít dostatek zbraní a můžete žít v naprostém míru. Jo? A můžeme přehádat o tom, co je a není Bitcoin. Jo. Jo. Mrzí mě jako lidi, kteří na to nepřišli a, a žijou v nějakém jako vnitřní válce. My tomu státu dáme za uši lidi. Já jsem tam včera viděl takový energie, že? To bylo neskutečné. Jsou všechno kompetentní lidi. Starší, mladší, všichni. Úplně za jedno. Naprosto. Tam prostě byli. Jako až na jednoho přišel ke mně nějaký týpek, že je bývalý streamer a že mě vyzývá na debatu o Rusku a Ukrajině. Myslím si, že za mnou přišel těsně po tom, co jsme domluvili o jako Bitcoinu. A říkám, co to je jako vyzývám tě, chtěl bych tě vyzvat, že bychom udělali debatu o Rusku a Ukrajině, protože si myslím, že v některých věcech nemáš pravdu. A jako... Co to jako... co, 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 co to je? Jaký co, co... Rusko a Ukrajina? Teď jsem tady hodinu, dvě hodiny mluvil o Bitcoinu, jaký Rusko a Ukrajina? A to, to, to ale bylo jako velmi dobrý, v tom, že tam v té místnosti jako, třeba 230 lidí jo, a tam prostě se nenašli jedinýho rusáka. Jako? Jako myslím pro Rusáka. Nemyslím jako původem z Ruska. Myslím jako produsáka, jo? jako Putinovce. Možná a tady ten jeden byl jako. <laughs> Jo, to byly prostě všechno jako ve podle mě jako těžký je střábové. Takže bylo fakt jako úžasný. To bylo prostě banda lidí, každý má úplně jiný zájmy a prostě tam je na, na fašouny, je na, na komouše, prostě jenom svoboda, bezstátní společnost, soukromý majetek. bylo fakt pěkný. No. Obrovská energie. Ty lidi samozřejmě všichni jsou, jsou individualisti a no, no, budeme s tím muset něco dělat, lidi. Budeme muset tu energii jako přetvořit v něco, co zastaví socialismus tady. Jo, kdo, když ne my, že jo? Kdy, když ne zítra. <laughs> ADHD. <laughs> Nemluvil slovensky, podle mě, nejsem si jistý. Um, kdo to byl? Aleš nějaký, to fakt nevím. Aleš Hern, Hemr? Fakt nevím. Takový, takový, jako, jako nižší než já a černý vlasy, takový kudrnatý lehce. Za to, to divný. Aleš, Aleš Hemr, Aleš HSD, dneska jsem byl naživo kouknul na podcast, vratříček mluvil se dobře, líbilo se mi, jak vyhlásil Fiat, bla, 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 Tak nevím, no, asi, no, asi nějaký Aleš, no. <laughs> Nebyl to Petr Mára vyhovada. <laughs> Nebyl to Petr Mára. <laughs> Petr Mára by si ode mě koupil ten hrnec, prostě, on má to NFT, že jo. Hrnec Ethereum. <laughs> Metr párna. Dobrý, přátelé, já myslím, že máme všechno projít, já bych to moc neprodlužil. Já tady 1350. je mi obrovskou ctí lidi. A já toho dneska nemám moc připraveného a já musím pomoct, pomoct, paní s hlídáním, trošku ji nechat odpočinout. A jsem vám strašně vděčný za všechno. Ale mám tady donaty v Satoši, co jsem nepoděkoval. Stenha poslal stovku, nestíhám jen tak na Tatarku a Ocec. Um, za, za, pivo a za panáka 10 000 Satoši od Jirky Fábery. Já jsem tam roztočil asi trojku na baru aby tam byla nějaká útrata, tak jsem roztočil asi trojku na baru. <laughs> na jsem vše, nás všechny jegrama, díky. A uh, tady jsem chat, chat. Um, Andrej Babiš jsem chat, Štěpán taky. Šídlo poslal 129. Řeším tu Logbit Black Kyber útok od včera. Je jediný, co mě už snad dokáže zachránit, je koupel v Tatarce. Dobrý, kámo, určitě vím, co to znamená. A uh, určitě už to máš hotový už to je hotový, už to, už to není problém, že už to máš doufám vyřešený. Kouky poslal 10 000 za toši, za včerejší staking v Hrnci a neboj se, s taťkou jsem a úspěšně dopaj dal do auta. Jo, super, super, to bylo super vás potkat venku. Jsem rád, že jste přišli. A Vojta Kadles poslal 129, ukradl mi otázku, jasně. A Tau, nevím, dal poslal stovku. Ty, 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 dře, ty dřeš a nikdo ti nedá ani floka. To je den, koukejte poslat na Tatarku a Brambory. <laughs> To jsou, vy máte metody teda, ještě si tleskejte, ty, že, že máte poslat víc peněz. To bylo hrozný, hele, hrozně zvláštní bylo a fakt je mi z toho stydno, ale prostě taková je realita prostě volnodržního chování. Jo. Hrozně moc lidí se mi představilo tím, že mi posílá peníze. To bylo strašný, to bylo prostě, to je, je to hrozně nepříjemný, prosím nedělejte to a pokud jste patron, určitě to zmiňte, čau jsem tvůj patron jasně, ale ale, v obč ale, hromada lidí řekla, jak víte, čau, já jsem, já říkám, čau, já jsem Ondra, já jsem si představoval, on je, já jsem Lukáš a taky v občas něco pošlu. A úplně, ty vláty, ty, proto se s tebou nebavím, víš, jako. <laughs> Naš, naše interakce tady konkrétně je kvůli společnému tématu a já jsem ti vděčný, že jsi přišel a už je jasně, si jsi skoupil vstupenku. Za to jsem vděčný. Já nepotřebuju jakoby další validaci tebe, že mi posíláš donaty. Bohužel to občas takhle vypadá. Budu to muset nějak vychytat, aby jsme si to, nás to nedělali. Jste, jsme, jsme, úplně stejní lidi. Já samozřejmě vím, že jsem chodil jako ten známý, ale prostě někdy to je takový. Prostě fakt není potřeba, abyste byli validovaní, abych se s váma bavil vážně. Jo? Ano, prostě občas na mě mluví víc lidí. Jsem, musel jsem se otáčet, to je normální, ale prostě jste úplně jako rovnocený a máte, je naprosto v pořádku, když přistupujete k lidem, seznamujete se s nima, jako, jako, jako nemusíte se validovat tím, že pratíte. To, to bylo takový zajímavý, no, že... <laughs> prostě je trapné dělat to pro prachy. Ne, to není trapný, ne, já se za to nestydím. Jenom říkám, není to potřeba při osobním seznámení. Prostě mě bohatě stačí, že mě znáš díky tomu, co dělám, a máme společný téma rovnou. Jo? A já se třeba zeptám, jestli jsi v Brambrovém batalionu, nebo jestli jsi patron, to já se třeba dodatečně zeptám. Jo? Uh, díky, tak, tak, díky za včerejší parádní večera, a příjemný pokec 20 000 sotoši, díky na vy geodete. A ah, geodet, geodet, ty seš ten slušňák. Já jsem včera kategorizoval geodety, znáte geodety? Já jsem včera vymyslel definici geodeta. Geodeti jsou lidi, kteří mají inženýrské vzdělání a musí komunikovat s klienty, ale nemusí jim nic prodávat. Jsou úplně unikátní v tom, že jsou vypadají, oblíkají se a vystupují jako prodavači, jako salesáci. To znamená, dobře vypadající, ustrojený tohle. Ale nemají návyky salesového chování. Prostě včera jsem viděl toho týpka a prostě jak řekl, že, že, je geodet, tak říkám, no jasně, že jsi geodet. Jasně, že jsi geodet. Slušný člověk, prostě zvyklý, dobře vypadá, že musí jezdit těm lidem zaměřovat, že jo? ale nemusí jim sejlovat. Takže neměl takový ty návyky, ty seznamovací praktiky, že jo, a obtáčení si toho klienta kolem ruky a podobně. Hm? A včera famózní, kecati jde dobře, škoda jen těch papírových rukou, posílá 10 000 satoši Pavel, to se řeší takhle. Michal poslal 10 000 satoši, děkuji za včerejší akci, jak dopadla dražba Proof of Stake hrnce, nechali jsme to na budoucí nějaký, nechali jsme hrnec vychladnout a uvidíme, jak v budoucnu. Tak ať to máme za sebou, 10 tisíc satoši posílá Adam, 10 000 satoši ještě Spike Six poslal dík za live, bohužel mě přemohla introverze, tak jsem uh, po debatě zašel mejdany radši kolem úplníku. Ok, ale až se příště uvidíme, aspoň se mnou zalom palec, jo? Aspoň zalomit palec, já jsem, mě byla obrovská čest vás tam potkat. A Kver poslal 48 tisíc Satoši. Jo, to je Kver v noci díky za egry a nášivku. To poslal v noci, když jsem tam objednával ty jegry, tak prostě mi poslal Satoši, že prej nemá koruny. Dobrý, tak jo, stačí. Lidi, já vám moc děkuji za pozornost. Mějte se krásně, uvidíme se zítra, bracíček.